jmenuji se Jirka Hamáček, pracuji jako trenér mládeže v HC Jaroměř a trénování se věnuju 21 roků. Já jsem se dostal k trénování vlastně díky trenéru, kterýho jsem měl já, když jsem byl menší, když jsem byl ve starších žákách. A ten mě inspiroval pro trénování, takže když mě byl 18, tak víceméně on mě tak naťuk, jestli bych nechtěl trénovat. Já jsem se do toho pustil, udělal jsem si licenci, říkal jsem si, 10 let hraju hokej, licenci mám, tak teď už jim jak na to. A můj první zápas s dětma, malinkýma dětma, byl 37-0, který jsem prohrál. A já odcházel z toho zápasu jak spráskanej pes a říkal jsem si, jestli tohle je trénování a čeká mě to dalších pár let, tak to bude teda očista. Baví mě ten kontakt. Kontakt s dětma udržují mě mladý. Baví mě to, že můžu něco předat, aspoň to málo, co vím, takže se snažím z nich udělat nejen hokejisty, ale i slušný lidi. Naučit je vyhrávat, prohrávat, naučit je to, co je v životě může potkat, to, že se musí vyrovnat s těma ostatníma v kabině, ať už je někdo takovej nebo makovej, že to dokážou zvládnout. Baví mě tohle to jim předávat. Určitě chci, aby ten kolektiv fungoval, takže disciplína. A určitě chci, aby to pro ty děti byla i zábava. Aby to nebyla jenom dřina, aby se odcházeli a měli pocit, že dělají něco, co je baví. Je to týmový sport, takže musí vycházet s ostatníma v kabině. Musí vycházet i s těma, s kterými by normálně v životě nevycházeli. Na druhou stranu mají tam trenéra, který ho musí poslouchat. To v životě se taky hodí. Ten sport je učí vyhrávat i prohrávat. A to se v životě vždycky hodí.